Vítám vás při sledování třetího dílu časozběrných videí ze stavby obchvatu Lišova a Štěpánovic. Udělalo mi radost, že minulá videa mají mnohem více zhlédnutí, než jsem očekával. Proto jsem po natočení stavby dálnice D3 zaletěl rovnou i nad obchvat Lišova a Štěpánovic, abych potenciálním divákům udělal radost aktualizací stavu. Pokud o to bude zájem, budu to tak dělat i nadále. A teď již přeji příjemné sledování a naviděnou u příštího videa.